zdarec. Jsme těsně po Clash of the Stars 7, 7 hříchů. Zajímavý zápasy, velmi zajímavý zápasy, já to vezmu od začátku, kde byl zápas Severanu. Přijel český Severan z Norska nebo odkud, Lipánek jak noha, od prostě ováka, od psychopata, od psychomichala, ne psychopata, od psychomichala dostal docela solidní nakladačku. Šlo to, velmi pěkně, bylo to velmi zajímavý a bylo vidět, že Michal byl obrovsky připravený. Palec nahoru za mě. Další, Aleš Gottwald Aleky versus Daniel Beck alias Jasbekis. Beckis. jsem nefandil a to, co předvedl, bylo perfektní zapojení a totálně Aleky ho vyškolil. Překvápko. Nečekal jsem to, byl to dobrý zápas. Překvapivě to byl velmi dobrý zápas. Další král Pablo versus Rybka. Tam se Pablo připosrazil na něco strašně divného, dostal strašnou nakládačku, zabadil to, hotovo tečka. Kde nic tu nic. Ovšem, zápas Kukismen versus Kluk bez kamení už teďka. Absolutně, totálně jsem nepochopil za A, co Kukismen vydržel. To bylo neuvěřitelné, to byl strašný nářez. Za B, jaký máslo je vlastně Kluk s kamením. A Kukismen vyhrál totálně dobrý zápas. Obrovský je vidět, že na sobě Kukizmen zapracoval, kluk s kamením tak moc ne. A Kukizmen předvedl za A, že má výdrž, že ustojí rány, za B, že se naučil, že se zlepšil. To je absolutní paráda. To je absolutně něco neskutečného. Další Elmo versus Maniak Kop. Tak tady jsem to vůbec nečekal. Tady se dělo něco totálně neuvěřitelného. Byl to zápas, který mu jsem nefandil, ale pro nás osobně, když jsem ho komentoval na Twitchi a podobně, tak velmi zajímavý zápas zase. Jo, co předvádí Elmo, jakou má Elmo ránu, wow, jakože, wow, hustý. Pak měl být zápas dvou dospěláckých, ok, děkuji, děkuji obrovsky za kafičko. měl být zápas dvou dospěláckých hereček, z toho ta, která si značkovala území na styl hrošík, Jo? Pokud nevíte, podívejte se na Google, jak si hroši značkují území. Tak to zabalila, utekla, a místo toho nastoupila uh, atletka, gymnastka. Bylo to velmi zajímavý. Lady D vyhrála i tak. A upřímně bylo to trošičku splašený, trošičku zdivočelý, ale bylo to zajímavý. A teď přicházíme k tomu, co mě pobavilo absolutně nejvíc celého večera. Dan Bayer versus Alex Zach. Tady jsem, já jsem totálně nefandil Bayerovi. Nepodceňoval jsem ho, nelíbilo se mi to, že vidím, že jsem viděl Bajera v ukázce tréninku, jak je tvrdý v nohách a tak dále. Zach nastoupil strašně nahypovaný a to, co jsem viděl, nebo to, co jsme viděli, o čem jsme se bavili, co jsme tady řešili na streamu, byl super zápas. Nejlepší zápas večera. Doslova o dopismeném. nejlepší zápas večera. Hodně na úrovni, hodně na výši a Alex předvedl, že se perfektně připravil, Bayer předvedl, že se perfektně připravil. Výborný, technický, agresivní, dravý, všechno paráda. Sice teda Zach říkal, že chce ukončit Bayera na omoplatu, což se mu nepovedlo, ale stejně to dostal na submisi a uškrtil Bayera. Totálně, absolutně v, to, v té pozici, v té dominanci, kde by měl Bayer excelovat, tak ho Zach dostal. Byl to krásný zápas. Obou dvou borcům palce nahoru. Byť jako jsem byl toxický na Bajera, na Dana. A v rámci Biforu, ještě jednou děkuju, v rámci Biforu jsem ho hodně podceňoval a hodně jsem se mu posmíval tak, tady má Dan ode mě palec nahoru, protože to byl fenomenální zápas. Chlapi oba dva, Bayer a i Alex, takže Dan a i Alex, jak se nevyjadřují, jak šašek, oba dva, velký respekt z mojí strany. A Alexi, jsem rád, že jsi vyhral. Fandil jsem ti. <laughs> no ale fakt to bylo skvělý. Fakt se mi to hrozně líbilo. Co byl neskutečný nářez, byl Chony versus Kroka. Kroka přišel s tím, že jako dal pěstičku na ťukanec na začátek zápasu, Chony se mu na to vykašlo a rozbil ho tam na atomy. Roztřískal ho úplně na cucky, Kroka totálně nevěděl, která bije, kde je, co je, co se děje. Konec. Šlus za pár vteřin. Vzhledem k tomu, když jsem viděl Chonyho, v jaké je fyzické kondici, jak je vyrysovaný, nasvalený, připravený, tak mě to nepřekvapilo. Trošičku mě vadilo to nesportovní gesto od Chonyho, že prostě na to skočil rovnou a měl to na háku, ale i to patří k fight sportu. Když se nemáte rádi a když je mezi s váma býv, nenabízej sportovně pěstičku. Prostě v tu chvilku ty čekáš nějaký gesto a jsi překvapený, že dostaneš úplně jiný gesto a přímo mezi světla. Zápas rychlej. Nedá se říct, že by byl nudný. <laughs> Rozhodně ne. OK. Čertík Bertík versus Gapa co to bylo. To bylo to nejhorší, co jsme za celý večer viděli. To bylo absolutně hrozný. To byla trága. A to se nedalo koukat. Jo? Strašný. To neprošlo kolem suma. A obecně, vzhledem k tomu, že to soudcoval náš jediný profesionální sumo zápasník, ten chlap se tam musel cítit hrozně trapně. Toto prostě nebylo dobrý, to nebylo OK. V prvé řadě Uh, vyčetl bych tomu to, že Gapa se snažil stát v postoji sumo, kdežto Bertík si stoupil nachystaný do rozběhu. Takže už měl tu dynamiku, kterou Gapa neměl. A prostě to jelo bum, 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 párkrát z kruhu, jeli na upravený pravidla, ne na jedno vytlačení, ale na pět vytlačení, nebo spíš na pět bodů. Kdo dá pět bodů, ten vyhrává. Denča versus Inke Dory. Tyjo, Obě dvě dobře připravený, Denča líp připravená, ten zápas mě nebavil, ani jedné jsem nefandil, Denča je mi nesympatická, Inke je mi taky nesympatická, uh, Denča vyhrála. A myslím si, že jako oprávněně bylo to dobrý, bylo to kousek lepší a bylo to zajímavý. Co to bylo takový chvilkama pomalejší a má takový jako trošičku víc taktizující. nebylo to úplně divoký, ale jsou to holky, nečeká, že tam vlítnou a rozmlátějí si ciferníky na první dobrou teď přicházím k tomu, co byl další zápas, který mě neskutečně pobavil. Baba Jaga versus Žralok. Dámy a pánové, kdo čekal, že Žralok skončí v prvním kole, tak byl optimista. Baba Jaga jasně říkal, že si s ním bude hrát. A teď na férovku, abych dal respekt Žralokovi. To, co vydržel Žralok, bylo nepředstavitelné. Takový bomby, takový řachy, nechat si zlomit nos, nechat se kdo vykolikrát nakouřit do palice, ty loukiky, který dostával od Babi Yagi a pořád stál. Sice už jako od půlky fajtu už jel víceméně na autopilota, jako to bylo hotovo, to bylo vytavený a ten autopilot tam prostě nutil to tělo jenom stát, ale přesto všechno zvládl jsem tam nějakou ránu, jak ho vyvrátit a za druhé těch ran, co vydržel od Yagi, to byl strašný sekec. To bylo něco neskutečného, co tam předvedl takový pecky. Wow. Jakože. <laughs> OK. Na konci zápasu Baba Jaga tady malý trháneček pod vokem. Žralok ten vypadal, jako kdyby ho rozebrali děti ve školce, kdyby byl z a zlovu ho složili, ale nějak trošku jinak. Jo? a předpokládám, že žralok si nějakou dobu nezatančí, protože takhle z rozmácený nohy fakt bych nechtěl. A na žralokovi bylo vidět, že do toho loukiku si neumí stoupnout, že tomu uhýbá dovnitřku, místo aby tu nohu dával do a nastavil na ten tvrdý loukik, třeba koleno a podobně, aby, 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 aby si i Baba Jaga trošku rozbil nohu. To tam vůbec neprobíhalo. Inkasoval docela extrémním způsobem, ale respekt za to, co vydržel. Baba Jaga pobavil. Díky, brácho. Díky. Bylo to dobrý. Bylo to dobrý a ukázal si, že profík e, se takhle s tím popasuje bez výsměchu, bez posměchu pro toho amatéra. A mm, bylo to divácky zajímavý. Bylo to divácky zajímavý a tím, e, jak se potom Baba Jaga na konci zápasu zachoval, jo, podali si ruku se žralokem, vyjádřil mu respekt, si myslím, že od divácké komunity a vůbec jako od e, sledujících, od fandů si zapsal spoustu plusových bodů. Jo. Takže respekt oběma borcům. Žralok respektu jen za to, že šel prostě do fajtu s profíkem. Gangsta Boy versus fajné. Toto bylo to nejhorší, co se kde mohlo stát, a je to jednou jedinkrát za sedm sérií uh, Clash of the Stars, co se to stalo. Někdo z publika napadl gangsta boje a um, uvidíme, jak na tom gangsta boji je. Každopádně zápas byl kvůli tomu zrušený. Jo. Gangsta Boy. Skončí asi, nebo skončil asi ve špitále, nevím, protože já to točím hned po tom, co skončilo Clash of the Stars. Zlý, zlý, něco takového by se prostě nemělo stávat. Tuplemné u fanoušků. Díky moc, díky moc. Tuplmné u fanoušků, byť bizárního uh, bojovýho utkání poloamatérů a amatérů to toto by se stávat nemělo. Já jsem se na ten fight těšil, bude se to muset posunout a bude se s tím muset něco udělat. Snad bude Gangsta Boy, nepřeju mu nic špatného, nemám ho rád, je to trotl na ultimu, ale snad bude Gangsta Boy v pohodě. Mína versus Laduška. Wow, wow. Laduška technická nastoupila si a jenom tam stála a Mína byla doslova dopismené vypuštěný tornádo. Vypuste Krakena. Prf to byla taková sprcha, taková ládovačka, co Laduška dostala. Absolutně jsem nepochopil. Zase, Mina je mě nesympatická, nemám jí rád, nemusím jí, nekoukám na ní. Je taková divná žabička prostě. Předvedla něco, co za mě velký palec nahoru, obrovský respekt. To strašně nasekaný. Neskutečně nasekaný. No a konec. Psychopat Bayer versus Jaromir Soukup. Soukup vyhrál. Proč? No, protože Bayer se, se choval nesportovně a nechal se prostě diskvalifikovat. Hlavičky, škrcení, jo, a tyhle ty šaškárny. Kdyby se Bayer držel pravidel boxu, neujeli mu nervy, nedělal tam ze sebe cvičenou opici pro Clash of the Stars, tak si myslím, že v pohodě i tak mohl vyhrát. Že by na toho soukupa měl. Takhle má soukup připsanou svoji poslední výhru, což mu v rámci TV Barandov nebude nic moc platný, ale uvidíme jestli vznikne nějaký spojení z TV Barandov a Clash of the Stars. Celkově může si každý říkat co chce, kdo chce, že je Clash of the Stars bizár, že je to šaškárná, že je to výsměch. Dnešní sestavení bylo za zajímavý, překvapivý. Už spousta účastníků předvedla, že jsou parádně připravení a že v rámci toho amatérského stylu to je o něčem konečně. Výborný. A doslova do si troufnu říct, že souboj Alex Zach versus Dan Bayer byl na hodně, hodně vysoké úrovni a někde v základních levelech oktagonu by se za to absolutně nemuseli stydět. Bylo to výborný, bylo to agresivní, dravý a byl to zápas, který mě totálně nejvíc pobavil. A vzhledem k tomu, jak moc Bayer zkazil začátek, tak vám říkám, že hlavním zápasem večera měl být buď Baba Jaga versus Žralok, anebo Zach versus Bayer. Toť můj názor. Jenom můj názor. Doufám, že nikoho z vás nenaštve. Pokud jo, tak smula. <laughs> Co? S kým jsi nenaděláš, že tě to naštvalo. Já děkuji všem lidem, kteří byli na streamu. Skoro 200 lidí jsme tady měli online. Poslouchali jenom mý kydlání, OK? Jenom mý keci. Díky za to, díky za veškerou podporu. Mějte se krásně. Odebírat, lajkovat, sdílet na YouTube, přijít za náma live na Twitch, pokecat si a čeknout mi kofí. Bitte sach, tschüss!